Prostě taky něco vyhrávám, já furt vyhráváte vy, děcka, to je hrozný. Ale takový štěstí. A tak říká se prostě štěstí ve hře, štěstí v lásce, že, Franto? No, mě leso. Blbý, no. Ale podívej, ty to... A teď možná bude mít válku. Teď mi... Jo, máte válku. Máte válku o mě. Raz. Počkej, na dva. Ženská mě ponížila. Ještě jít na všechny kartičky. Ano, to dáváte. Tak budete tady sedět. Co? Ty jsi poslední, hraj, ne? Hraj, dávej to tam.